Je tady pan Odvárka, dobrý večer. Tak jsme tady vlastně všichni. My se dneska podíváme, protože, jak víte, houbařská sezóna. Dobrý den, já bych měla prosbu. Byli jsme na houbách a ztratili jsme se. A vůbec nevíme, co máme dělat. Volaj na policii. No a tady u nás jsou právě ty prsata, jakoby. Tak jsme vylezli na strom. Oni jsou kolem vás? Zatím na vás neútočí, jo? No, jdou slyšet a docela se to jako blíží, to chrochtá. Takže, já jak říkám, jeden telefon nechte v záloze, aby se nevybil úplně, jo? Haló? Jo. Jo, zásah taky policie slyším. Na houbaření. Kde jste? Jo, už jsme tady. Tady jsem za váma. Je tam něco? Vydržte, jo? Jestli tady něco není dole. No něco dole, myslí kance asi, nebo já nevím, co tam... Vy jste byli na houbách, jo? Říkám ti, že do lesa do smrti nejdu. Nevdělali stávku, ne? Říkám ti, že do lesa už do smrti nejdu. Tak, to by bylo všechno.